Ona se v podstatě nejedná o nějaký jeden konkrétní právní úkon, který jsem napadl, ale byla to celá kultura rozhodování v organizaci, v které jsem zaměstnán, to znamená zařízení služeb pro ministerstvo vnitra. Jedná se o období roku 2009-2010, kdy se z té organizace prostě stal normální prostě korupční klondajk. To znamená, okolo organizace se rojily osobnosti takového polokriminálního a kriminálního světa, který se snažili na nejrůznějších věcech vydělávat a nejrůznější věci prostě uchopit do svojí moci a obrátit nějaký penězovody pro sebe. Znamená, u mě se nejednalo o jednu konkrétní věc, ale já jako vedoucí právního oddělení jsem měl možnost veškerým právním úkonům, který statutární orgán naší organizace měl uzavírat, zpracovávat a zveřejňovat připomínky. Připomínky se týkaly v podstatě všeho možného, zejména tedy nějakých právních aspektů dané transakce, ale zároveň, jestliže třeba cena té smlouvy, nějaké služby, zakázky nebo koupě nějakého zboží byla zcela zjevně nepřiměřená, tak jsem to prostě do toho referátníku, do té listiny, kterou se ten dokument schvaloval, tak do toho jsem tu svoji obavu z předraženosti nebo naopak v případě zcizování majetku poddimenzovanosti té ceny sděloval. No, ty připomínky se v podstatě přestaly v nějakou dobu, to znamená v roce 2010 se úplně začaly ignorovat a začaly se úplně jako bez jakýhokoliv studu ty referátníky ztrácet a začaly se ty smlouvy podepisovat. No, my jsme na to reagovali tak, že jsem se snažil nějakým způsobem s tehdejším ředitelem o tom podiskutovat a vyjasnit si to, což nějakým způsobem neprošlo. Posléze, když se nám to nepodařilo přijmout našeho ředitele, tak jsme oslovili náměstky ministra vnitra a posléze ministra vnitra s tím, aby v těch věcech zjednali pořádek. Jedinou reakcí v podstatě na to do dneška nemáme ani na to odpověď na ty dopisy nebo přípisy a podání, ale jedinou reakcí na to bylo to, že já a kolega Kratochvíl, který jsme zpracovávali tady tyhle ty přípisy, tak jsme byli ze svých funkcí odvoláni. To bylo k 30. září roku 2010. V podstatě už nám nezbývalo nic jiného, než se obrátit na média, v našem případě na Hospodářské noviny, a tam začalo tedy se zveřejňovat ty dokumenty týkající se těch předražených zakázek a dalších nestandardních věcí. To v podstatě na podkladě toho mediálního tlaku byl ten tehdejší ředitel doktor Kocík ze své funkce odvolán a tady se přesně stala ta chyba. Kdyby v tento moment policie reagovala na to, co jsme jí předali a na to, co jsme předali náměstku ministra vnitra a ministrovi vnitra, tak v tuto chvíli tam měla prostě naběhnout policie, zajistit veškerý důkazy. Namísto toho byl pověřen řízením inženýr Peška, tehdejší náměstek, Kocíka dnes už rovněž 4 odsouzený, posléze amnestovaný člověk, a za něj se veškeré důkazy likvidovaly. Za něj tam prostě jela přes noc kartovačka, takže a v podstatě skartovalo se tam na 3 směny. To jsou přesně ty důkazy, které v současné době chybí k jasnému usvědčení těch lidí z úmyslných trestných činů. Každopádně posléze byl tedy ministrem dosazen nový ředitel a za něj jsem se i já vrátil do funkce. Zpracovali jsme tedy kromě některých podnětů, které jsem předával policii, tak jsme zpracovali trestní oznámení, které se opíralo o auditorské závěry, včetně znaleckých posudků a podobně. Po velmi dlouhém trestním řízení byly v posledních měsících jak tehdejší ředitel, tak jeho náměstek inženýr Peška odsouzení za
trestné činy porušování povinností při správě cizího majetku z nedbalosti. Ale domnívám se, že kdyby tady skutečně existovala jasná a důsledná práce policie při zajišťování listinných důkazů v inkriminované době, takže by samozřejmě jsme tady nemluvili o nedbalosti, ale úmyslu a o trestech, které by byly za to skutečně relevantní nebo odpovídající. Je potřeba podotknout, že nelze navrhnout nějaký jeden mustr chování člověka, který na korupci nebo nějaký nestandardní nezákonnosti upozorňuje, tak nelze prostě nalinkovat jeden jediný postup. Je potřeba v každém případě to zvažovat zvlášť a radit se hlavně s lidmi, kteří si podobnou zkušenost prožili, po případě, kteří v dané problematice systematicky pracují. To znamená, na místě jsou patrně neziskové organizace zabývající se bojem proti korupci, kteří mají rozsáhlé zkušenosti, jak v daných případech postupovat. Je potřeba rozlišit ty dva modely chování člověka, jestli chce být s tím oznámením spojován, po případě je-li to skutečně nezbytný, a nebo v případě, že chce, aby se ta věc vyřešila a nechce, aby v tom jakýmkoliv způsobem figuroval. V obou případech, jak už jsem uvedl, určitě je potřeba se spojit s lidmi, kteří danou problematiku dobře znají, a ty ho už určitě odkážou na nějaké třeba orgány činné v trestním řízení, se kterými existuje nějaká spolupráce a je tady nějaká vědomost toho, že tam se právo dovolají. Já si domnívám, že je potřeba pracovat skutečně dobrý zákon o whistleblowingu. Zákon o whistleblowingu, to znamená o procesu oznamování nezákonností v naší zemi, musí obsahovat zejména několik bodů ochrany whistleblowera, to znamená toho člověka, který korupci nebo jinou nezákonnost oznamuje. Ta ochrana musí být vedena tedy ve 3 směrech. Musí to být ochrana fyzická, to znamená, jestliže existují skutečně možnosti, že by ten člověk byl nějakým způsobem napaden nebo jinak likvidován, tak mu musí být přiznána fyzická ochrana. Druhý směr ochrany musí být pracovně právní, to znamená, jestliže člověk oznámí korupci nebo jinou nezákonnost, musí být zakonzervován okamžitě jeho pracovně právní vztah a musí ten člověk být chráněn proti vyhazovům, odvolání, změně kompetencí, změně platových poměrů a dalších restriktivních opatření proti němu. A třetí směr ochrany se musí týkat jeho ochrany osobnosti, to znamená, jestliže ten člověk korupci oznámí, musí okamžitě existovat nějaká pravidla podle tiskového práva, aby ten člověk nemohl být úplně bez jakéhokoliv důvodu propírán médiemi a vytahování na něj věci, které buď s věcí nemají vůbec nic společného, anebo jsou vyloženě vylhané a mají pouze jediný cíl, a to dehonestovat tu osobnost toho oznamovatele. Tak v prvním případě jsem čelil vyhrožování vůči mně i dětem a policie mě odmítla dát ochranu, zejména pro moji rodinu. V druhém případě jsem tedy byl odvolán v přímé návaznosti na naše oznámení ze své funkce, a v třetím případě na mě do dneška chodí desítky a stovky nějakých anonymních udání na věci, se kterými nemám vůbec nic společného, po případě jsou naprosto neuvěřitelně zkreslené, tak abych jako největší lotra vypadal. Tak
vládní přístup k tomu je ten, že s velkým hlubukem přichází z věcí, které je absolutně k ničemu. Je to novela antidiskriminačního zákona, která má v podstatě akorát údajně zlepšit možnost obrany po té, co ten whistleblower je vyhozen, tak aby se lépe domohl návratu na své původní místo. V podstatě proti tomu už jakási legislativní ochrana funguje v současné době a ten legislativní počin z pera tedy úřadu paní vicepremiérky je úplně k ničemu. Každému, kdo se zajímá o whistleblowing, tak bych doporučil stránky i sdružení whistleblowerů ve Velké Británii nebo Spojených státech, kde právě jsou desítky zkušeností lidí, kteří upozorňovali na nějaké protiprávní nebo amorální věci. A to nejen ve státní správě, v soukromých podnicích. A je tam jasně patrná to, jakým způsobem se jim dostalo účinné ochrany, ale zároveň je tady i faktor nejenom té ochrany, ale i faktor motivace. V naší zemi se teď rozmohl takový demagogický názor v podstatě, hlavně aby to ty lidé nechtěli brát jako nějakou výdělečnou činnost. Já na tom absolutně nevidím nic špatného, jestliže lékem na korupci a další švary veřejné správy v naší zemi bude to, že lidé budou i finančně motivováni k tomu, aby korupci a ty další jevy odhalovali, tak já na to vidím, že naopak by to přinese obrovské pozitivum v úsporách. Ve Spojených státech amerických například funguje model, že jestliže za nějakou nezákonnost je tomu zaměstnavateli whistleblowera uložena nějaká finanční sankce, tak ten, oznamovatel, který tu činnost, tu protizákonnou aktivitu ohlásil, tak posléze dostane nějakou procentuální část z té uložené sankce. To by mělo podle mého názoru tvořit i v naší zemi tu motivační složku whistleblowerů a jestliže se z toho stane nějaký biznis pro někoho, tak já na tom nic špatného nevidím. Ze strany některých politiků jsme v posledních letech slyšeli tu jejich základní myšlenku. Tady jednou za 4 roky hoď lístek do urny, nejlépe pro jednu ze 2 velkých stran a potom ty další 4 roky prostě drž hubu, věnují se svojí práci a hlavně nám do toho nekafrej. Já se domnívám, že realita by měl být přesný opak toho. Lidé se musí sdružovat prostě od spolku zahrádkářů až po největší korporace bojující proti korupci. Prostě lidé jsou naprosto nevšímaví proti všemu, co se okolo nich děje. A nejde prostě jenom o miliardové tunely ve státní správě, ale jde prostě o to, že lidé, jestliže nebudou důsledně, já nevím, třídit odpadky a nebudou důsledně sbírat exkrementy po psech, tak se tady prostě nevygeneruje elita lidí, kteří plní ty sociální povinnosti od takovýchhle drobností a těma elitama se stávají lidé, kteří by měli být už zachyceni tím základním sítem nějaké občanské společnosti. Pro mě zásadním kritériem při výběru kandidáta ve volbách, a v podstatě jsou to jakékoliv, ať prezidentské nebo komunální, tak je jeho minulost toho člověka. Musíme se podívat na to, co ten člověk doteďka dělal a proč si myslíme, že bude-li ten člověk v politice nebo na nějakém voleném místě, takže se bude chovat jinak. Ten člověk se bude chovat úplně stejně, akorát, že bude mít mnohem větší moc. Jestliže jsou prezidentské volby a hledíme na kandidáty, kteří zůstávají absolutně nevšímaví k tomu, co se okolo nich děje a naopak k tomu strašnou spoustou vlastních iniciativ k tomu špatnému přispěli, tak proč bych je měl volit? Budou volit jak v komunálních, tak v sněmovních i jiných volbách jenom lidi,
kteří prostě jsou schopni reagovat na to, co se okolo nich děje a účinně přispět k tomu, aby se to změnilo a nebudou volit lidi, kteří buď na to apaticky hledí a myslí si, že se s tím nic dělat nedá, no tak to nemá vůbec cenu volit. A nebudou volit ani lidi, kteří k tomu všeobecnému marazmu přispěli. Veřejnost se samozřejmě zhostila svých ústavních práv a povinností, nicméně nedomnívám se, že došlo k nějakému průlomu, který jsme tady doufali, tím projevem přímé demokracie. Domnívám se, že tu hlavní sílu a taky peněžní toky namísto korupčních aktivit ve sněmovně a senátu převzaly média, jejichž zpravodajství tedy o volbách nemůžu vůbec považovat za objektivní a nemyslím si, že by ta změna, která tady proběhla vůči přímému projevu demokracie, vůči volbě hlavy státu, že by nějak přispěla k tomu, co jsme doufali. Rozhodně se nedomnívám, že by tady k něčemu pozitivnímu přispěly takový okamurovský nápady na odvolatelnost všeho a referenda o zákonech, to znamená, pak si budeme volit jenom líbivá hesla, líbivé zákony a nebude tady jakýkoliv jasný nástroj na vymahatelnost práva, protože ty nebudou líbivý, tak si v referendu zase zrušíme trestní zákon, protože to je ošklivý nástroj k zavírání lidí. No, tak každopádně takovýto projekt přímé demokracie se mně nezdá, jako, že by vedl k něčemu pozitivnímu. Já si myslím, že současný stav té míry přímé demokracie u nás je správný, ale jde o to, aby se skutečně lidi byli schopni mnohem lépe zaangažovat do stavu věcí okolo sebe a například ty regionální referenda, které jsou zákonem regulovány, tak, aby se v konkrétních případech skutečně využívaly a jestliže se třeba jako tady v Plzni nebo tady na Praze 7 nebo v Plzni nastaví ty věci a skutečně veřejnost zaujme jasný kategorický postoj k tomu, vyvolá se referendum a nějaká radnicí organizovaná prasárna se veřejností zatrhne, tak takovéto projevy přímé demokracie jsou určitě tím jako výborným, to, co může změnit určitým způsobem stav společnosti. Právě věřím v řadu takových občanských iniciativ, třeba na Facebooku, na internetu a na dalších elektronických sítích, které směřují k kontrole té činnosti politiků. Prostě jestliže tady bude ještě mnohem větší a přesnější představa o tom, co politik dělal, co zorganizoval, jaký legislativní nástroj vymyslel, pro co hlasoval, proti čemu hlasoval. A budou tady existovat servery, které už částečně existují, které to budou skutečně do detailu mapovat a srovnávat, tak prostě před dalšími volbami si můžu skutečně vzít kandidátku té politické strany, které důvěřuji díky jejímu programu a nějakým způsobem si vyfiltrovat, nějakým způsobem si srovnat to, co ten politik v uplynulém volebním období dělal, ať na té stejné pozici, pro kterou je volen třeba do sněmovny, tak na té radniční třeba, odkud on v současné době pochází. A jestliže by tady existuje skutečně detailní představy o tom, tak potom se toho člověka musíme dál ptát, jako proč jste nehlasoval pro takovýhle protikorupční nástroj, proč jste hlasoval pro takovýhle legislativní paskvil, pro jednu třeba solární nebo jinou lobby. A myslím si, že právě takovýmito projekty by se ty lidi mohli mnohem blíž seznámit s tou dosavadní činností toho člověka. Absolutně se ztotožňuji s těmi
legislativními návrhy, které vznikly v rámci té iniciativy rekonstrukce státu. Proti tomu já nemůžu říct vůbec nic a naprosto se s tím stotožňuji. Nicméně domnívám se, že nad rámec toho by měl tedy být schválen zákon o whistleblowingu a ještě celá řada dalších legislativních věcí, které by některé peněžní toky směřující ke státu nebo státu prostě se zprůhlednily. Dám třeba příklad jako jeden z desítek, který mi teď napadá, to jsou nájemní vztahy státu. Stát ročně dostává stovky milionů až miliardy z nájmu nemovitého majetku, který vlastní. Nicméně ty nájemní vztahy, jak z vlastní zkušenosti vím, jsou mnohdy 10-20 let starý, nájem nikdo nevalorizuje a je v tom neuvěřitelný nepořádek. Kdyby se tady přijala vhodná legislativní změna zákona o majetku státu, která by zpřísnila ty pravidla pro najímání státního majetku, tak třeba by se jakoby okamžitým bezprostředním efektem by mohlo být třeba navýšení té částky, té výtěžnosti nájemních vztahů o stovky milionů ročně. Nestálo by to v podstatě nic a narovnaly by se tím úplně pokřivené vztahy. Já jsem dostal v březnu roku 2011, to znamená několik měsíců po mých oznámeních, kterým o nezákonnostech u mého zaměstnavatele ocenění od nadačního fondu proti korupci. Tato cena mě spíš než ta finanční částka nebo některé další věci s tím související, mě neuvěřitelně psychicky pomohla ta představa, že někdo vůbec sdílí stejné morální hodnoty jako já. Že tady existují lidé, kteří ve svém čase a ze svých vlastních prostředků chtějí financovat něco, co stejně jako já, tak oni považujeme za špatné a že tady vůbec existuje nějaký trend k tomu, aby se ty věci změnily. To znamená spíš než ty finanční aspekty mě neuvěřitelně povzbudila ta samotná existence nadačního fondu proti korupci a ocenění toho, co jsem dělal.